Ministře, můžete zkázat něco Hordňácku? Když vás poprosím. Tonda Vrba vás zdraví z Velké nad Veličku, já jsem teďka v Praze, děláme tady do zvuky Hordňácké slavnosti, tak zkazte něco tým Hordňákom. Něco k tý prohybici. No. Aby neklesali na musí. Že oni si vypálí svoju na musí. Aby se jen darilo víno. Tady tam nemáme. Cože? Které tam nemáme, na Hordňácku nemáme víno. Tam je jenom ta slivovice. Říkali, že mají domluvené tajné znamení poznávací, kteří mají dneska sebou slivovici. Ale nechtěli mi říct, který. Asi si mysleli, že jsem prohibiční špico. Ne, tak já myslím skutečně k tomu Hordňácku. Majstre, takže... Zkazte něco tým Hordňákom. Aby vydrželi, a když všetci povolí já. To bylo pěkné. Martine, co na to říkáš, Sarekého majstr Vaculík? On je rozumný člověk. A má takové zkušenosti, že málo kdo se mu vyrovná. Mám i tu vodku, jo? I tu vodku, jo. Martina, jak to bude za svoje prohibice? Jakož to primáš, jak to bude zase prohibice? Já vůbec. Já se víc nepiju ani tvrdý alkohol, já piju jině víno, buhatnické, pokud možno. Na kterého vinara? No, tak já mám rodinu, takže Petra Turu. Takže to je nejlepší, jo? To je nejlepší, to je osvědčené, mám tam víc vinarů, samozřejmě, no ale tak to je. Tam je výběr veliký, samé špičky. Tak já jdu na večeru. Pojď, tady by to nestihne.